Za krásného jarního počasí jsme navštívili přírodní rezervaci Toulovcovy Maštale, která patří k nejmalebnějším koutům východních Čech. Nachází se v povodí řeky Novohradky na rozhraní České Tabule a Českomoravské vrchoviny. Jsou zde krásné pískovcové skalní útvary vytvářející skalní města a celá oblast je protkána sítí turistických tras a cyklotras. Po 6-kilometrové procházce jsme navštívili Toulovcovu hospodu a poslechli si místní country kapelu, která zpříjemňovala turistům odpolední siestu. V této oblasti sdružení Toulovcovy Maštale provozuje také 3 rozhledny, Toulovcovu rozhlednu, Terezku a Borůvku. První 2 jsme také navštívili a prohlédli si blízké i vzdálenější okolí a celý náš výlet jsme ukončili dobrou kávou v nově otevřené kavárně v Proseči.